Jednotlivá postižena ohromným meteorickým bombardováním na počátku jeho existence. V době před 3 miliardami 900 miliony let musel být na právě vznikající měsíční moře strhující pohled. Pozorovali bychom zde nespočetné množství gejzírů i poklidný chvíle úžavé lávy, která vytékala z nitra měsíce a pozvolna zaplavovala prohlubně na jeho povrchu. Po utuhnutí lávy a vyhasnutí vulkanické aktivity získala měsíční moře svůj současný vzhled a krom občasných dopadů meteorických těles, jež na jejich hladině zanechaly nesmazatelné stopy v podobě kráterů, zůstala v nezměněné podobě do dnešních dnů.